Spoznajte súťažiacich na Ostrove lásky. Na Love Island si jdu najít lásku svého života. Na klucích si první všímám nejspíš očí. Moje kamaráti by povedali, že jsem velmi zábavná. Upřímná, většinou to, co si myslím, tak řeknu na rovinu. Těším se na vzrušení, adrenalin. Budu asi jediná, kdo bude mít zrzavé vlasy. Určitě by som odkázala všetkým, že to majú pozrieť, lebo tam budem ja. Love Island. Už teraz na Vojo.